Všechny vás tady moc zdravím. Chtěla jsem vám říct jednu velkou novinu, oznámit, a to, že jsem se stala jednou z ambasadorek festivalu Humbug pro rok 2019, takže vám budu sem na tenhle kanál i na Instagram přinášet nejnovější zprávy o tomhle úžasném festivalu. Budu strašně moc ráda, když to budete sledovat, budu se snažit, aby to bylo co nejvíc originální, co nejvíc neokoukané. A doufám, že vás to bude bavit, mám spoustu nápadů a bude to prostě skvělé. Doufám, že se uvidíme jak na světu knihy, tak i právě na Humbug festivalu a že si to prostě ten půl rok užijete, že já vám budu moc dělovat prostě, kdo přijede, za jaké autory, kde to bude, jaké budou různé akce s ním spojené. A doufám, že to všichni zvládnem a bude vás to bavit. No, jenže aby tohle video nebylo jenom ahoj, jsem ambasadorka, tak jsem vám chtěla udělat i takové překvapení. Od Humbugu 2018, od října vám slibuju, že udělám vlog z Humbugu, který jsem tam tak jako natáčela, snažila jsem se něco udělat, ale pořád jsem se nedokopala k tomu, abych to konečně nastříhala, tak teď je ta správná šance. Abych vás už teď nějak na Humbug Fest nalákala, tak právě jsem se rozhodla, že kromě toho, že vám tady oznámím, že jsem ambasadorka, pořád tomu nemůžu uvěřit, je to fakt skvělý a strašně moc Humbugu děkuju, tak jsem se rozhodla, že teda vám tady ještě udělám vlog, takže potom, co tady domluvím, tak se budete moct podívat, jak to na takovém Humbug festivalu vypadá. Pokud to neznáte, nebojte, všechno se včas dozvíte, určitě sledujte Humbug na Facebooku i Instagramu a já se na vás budu těšit při příštím oznamování, takže se mějte moc hezky a pojďme už na ten vlog. Touch it. You want a little this, you want a little this. You want a little this, you want a little this. I can feel the bassline jumping, watch out, there's my song. Let me see your hands up in the air. Show 'em what you got, shake it all around me, yeah. You want a little of this, you want a little this. You want a touch it.